Čau, přijeli jsme do Brna na snowboard ze Zula Krám, kde právě probíhá winter opening, tak se na to pojďte s náma podívat. Rád bych vám představil novinku od značky Nidecker. Je to vázání Supermaty, který je absolutně automatický, bez toho, že byste do ní museli nastupovat otvíráním strepu, jde jenom o otevření patky a lehký nástup dovnitř. Okay, mám tady Ondru Bauera, který je snowboard ze Zula Team Raider a rovnou se zeptám, co se ti tady nejvíc líbilo, Ondro? Čau Štěpáne, nejvíc se mě líbily desky Arbor, jezdím na skatech, jejich longboardech i snowboardech, super design, krásný tvary všeho druhu, splitboardy. Měli tu značku, doražte se podívat. Paráda, musím souhlasit, protože sám jezdím na Arboru a jediný, co musím říct, tak přijďte se přesvědčit a podívat sami. Doufám, že máte styl z chaty, že jste někdy dělali nějakou nerapu, to se vám bude ještě. Nádhera, začínáme!